Tady už nic nenajdu. Promiň, Ambroži. Odpočívej v pokoji. Tomu říkám ocel. Sice je zlomený, ale porzy ani památky. Co tady chceš, trhane? Mluv nebo táhni. No a máš pro mě další práci? Svatba mladýho Semína se blíží a já nevím, kde mi hlava stojí. Heleď, když jsi byl v Troskovicích, určitě jsi viděl tu Richtářovu holku, Anešku. Co na ní říkáš? No, tu si přece bere mladý Semín. Tak co bych se za ní otáčel? Jen se nedělej, za takovou krasavicí by se otočil i kamenej svatej. Jenomže krása není všechno. Má takovou vyřídilku, že to Oldřichovi vážně nezávidím. No a jak to máš vlastně ty, mladej? Na tebe u Sázavy nějaká čeká? Ne, pane mistr. Taková, co by mi chystala chomout a veselku, na mě nečeká. Správně, chlapče, jen si užívej, dokud je čas. Nemáš kam spěchat. Taková veselka je totiž vážná věc. Nebereš si jenom nevěstu, ale celou její rodinu. Takže jim musíš ukázat, že seš chlap, co za to stojí. A zvlášť, když seš urozenej. Starej Semín chce na svatbu pro svýho syna ukovat pořádnej meč. Výborně. Tak na co čekáme? Pustíme se do toho? Počkej. To nemá být nějaký železo pro knechty, ale prvotřídní kousek. Čepel z prvotřídní oceli? Přesně tak. A s tím je právě ta potíž. Chápu. Na takovej meč nemáme svařovanou ocel, co? Kruci prdel, ty se opravdu vyznáš, mladej. A máš pravdu. Na pevnej meč, co se nezlomí, nemáme dobrou ocel. To by mě zajímalo, kde chceš sehnat svařovanou ocel. Klid, mladej. Náhodou jsem to už všecko promyslel. V Apoleně žije takovej starej poustevník. Jmenuje se Ambrož. A ten se za nás pomodlí? Kruci prdel, nech mě domluvit. Tenhle Ambrož prej kdysi bojoval s pohany až někde v daleký Andaluzii. A lidi říkají, že u něj v chatrči viděli takovej zvláštní zlomený meč. Podle popisu to vypadá, že ten náš poustevník má u sebe pravou čepel z Toleda. Svařovaná španělská ocel? Nic lepšího na meč nenajdeš. No vidíš, rozumíš. Ale má to háček. Pochopitelně. Poustevník Ambrož se prej v poslední době dost změnil. Dřív k němu chodili pro léky a požehnání lidi ze širokýho okolí. Teď k sobě ale nikoho nepouští. Dokonce jsem slyšel, že se spřáhnul s ďáblem. A dějou se i jiný divný věci. Jaký divný věci? V hospodě jsem zaslech něco o nějakým přízraku. Ale víc nevím. S ďáblem? Proč by se poustevník spřáhnul s ďáblem? To netuším. Můžou to být jenom babský řeči. Kde najdu toho poustevníka? Vypadám jako chlápek, co si chodí pro rady k poustevníkovi. Vím, že má chatrč někde v Apoléně. Ale na ostatní se budeš muset zeptat ženských v Troskovicích. Dobře. Tak já o tom poustevníkově meči zkusím zjistit víc. Ale ty mě na oplátku dostaneš na Semínovu svatbu. Když o to tak stojíš, proč ne? Zajdi do Troskovický hospody za Bětou. Ta ví o všem, co se tady šustne. Určitě ti o tom poustevníkovi řekne víc. Ale Jindro, jestli je na tom spolčení s ďáblem něco pravdy, tak radši včas vycouvej. Sebelepší meč nestojí za věčný zatracení. Děvka skurvená. No pane, to se nám to zase pěkně vyvinulo. Takže v dnešním videu se podíváme, jak získat tuto leckou ocel, kterou po nás chtěl teď právě kovář Radovan. A nejdřív se přesuneme do Troskovic. A pochopitelně do hospůdky, když jsme přijeli do Troskovic, protože v hospůdce se člověk dozví téměř všechno. Tak, kde jí máme? Počkej, to není ona. Uhni. Tak, uhni hlavně.
Dobrý večer. Co potřebuješ, chlape? Chlape. Potřeboval bych poradit. Chceš radu? Jednu ti dám. Ještě jednou se mi tady porvi a nasekám ti na holou jak harantovi. Za to už jsem se omluvil. Jenže ti kumáni tady smrděj dál. A teď k věci. Nemám na tebe celý den. Co spotřeboval? Slíbil jsem kovářovi Radovanovi, že zajdu do Apoleny za poustevníkem Ambrožem. Bože, chlapče, těm skalám se vyhni. Poustevník Ambrož upsal duši ďáblovi. S nikým se teď nebaví. To jsem taky slyšel. Ale přijde mi to přitažený za vlasy. Tak proč by se tak najednou kolem Apoleny začal objevovat přízrak? Je to všecko ďáblovo dílo, věř mi. A poslali jste na hrad pro kněze? Kde pak? Rychtář Drost to zatím tutlá. Ale včera mi sem přišli 4 cizinci. Sedli si tamhle do rohu a jak uslyšeli o přízraku, začali se náramně zajímat. Jaký cizinci? Vypadali jako mniši, ale pod sutanou měli dýky. Dobře jsem to viděla. Říkám ti, kolem Ambrože se děje něco moc divného. Jenže já si s ním musím promluvit. Ty jsi mě neposlouchal? S nikým se nebaví. Zaleze do té svý chatrče a všechny posílá pryč. Bejt tebou, tak si dobře rozmyslím, co udělám. Protože tohle smrdí peklem. No, dobře. Teďka teda jdeme sem mrknout, jestli tady... Kudy jsem to zase vylez? Aha. Pan Richtář z domu je nějaký unavený. Jdem se podívat. U mlejna? Jo, tam, co se říká na žehrovce. A co má bejt? Zas tam strašně poser. Pán s tebou. Co potřebuješ? Prej se tady objevuje nějaký přízrak. Je to pravda? S tím jdi do háje. Z toho mlejna tvrdí, že podle stavu byl ve vodě aspoň týden. No a co? Tak ho někdo zamordoval a hodil do vody. Ten nebožník si to... Tak. Pokecali jsme s Boženou a teď vyrazíme do Apoleny zjistit něco víc o tom poustevníkovi, eventuálně o nějakém tom přízraku. A uvidíme, co se z toho zkrátka vyvine. Tak, tady mírně zpomalíme, protože tady už začnou být ty skály. Tak, aby jsme tady nenapodobili šemíka někde při skoku ze skály. No, já možná radši slezu. A zbytek doběhneme pěšky. To už nemůže být zas až tak daleko. A po drahné době běhání ve skalách se nakonec podařilo najít poustevníkovu sluj. A tady bych řekl, že je ovce. A tady si na to posvítíme, protože tady vypadá, že jsme to našli. Ještě chvilku. No tak když nechceš stávat, tak hold provedeme celní a pasovou prohlídku. Náčrtek meč široký, výborně, kostka sudá. Tak, získali jsme náčrtek na široký meč. Jo, kde by tak mohl ten meč mít ukrytý? Mluvit s náma nechce.
Bochrapa jeden. No. Hlavně ať mu tady loučí nezapálím střechu. To by bylo nepříjemné. No. A jak nejspolehlivěji někoho vzbudit? Tak to nefungovalo teda. Tak. Nejdřív si to tady celé prohlídnem. Dlouhý meč obyčejný. Šipka průrazná. Tak tu si nezasloužíš. Škaplír s literou. Tonikum. To si nech. Přeči si nalezený zápisník. Tak jo. A sakra. Tohle tady neleží dlouho. Vypadá to jako zápisky. Jako deník. Tak se na to podíváme. No dobře, tak my jsme zjistili, kde by ten meč mohl být. Tím, že jsme si přečetli... teda ten... To já mu to tady vrátím. Tu knížku jako reálně na nic nepotřebujeme, že jo? Knihy. Breviář. Jo, ten zápisník mu vrátit nejde. Nevadí. Škaplír s literou, ten je docela drahej, tyjo. Tak mu nevrátíme. Tady dám mu bodlák tady. Kostku sudu taky nechci. Tak, sem se vrátíme určitě, jo? Tady je to zajímavý. A mezi tím, než se zbudí, protože jsme ho trošku omráčili, trošku dost, tak se půjdeme podívat k tomu označenému hrobu, aby nám ten meč případně nečmajs někdo jiný, než jsme my. Musíme si ho čmajznout my sami. Počkej, říkal na okraji louky a tady není okraj louky, takže musíme vylézt jako ven. Mělo by to být někde tady. Ten déšť je nepříjemný, protože v něm vůbec nic není vidět. Krom té tmy samozřejmě. Ta tma nám v tom taky nepomáhá. Tak, počkal jsem si do rána, protože hledat hroby po tmě, to je prostě na houby. Jo, my jsme tady úplně pod troskama, tak to jo, to jsme v noci neviděli, že jo, pochopitelně. No, jak říkám. Tady už nic nenajdu. Promiň, Ambroži. Odpočívej v pokoji. Tomu říkám ocel. Sice je zlomený, ale porzy ani památky. No, my bychom se ale mohli vrátit zpátky do té jeskyně, to bylo někde tady. A zkusíme trošku pokecat s tím poustevníkem. Nějaký věcičky jsme mu sice sebrali, ale... Tyjo, kde ono to přesně bylo, no, to je otázka. To bylo někde takhle mi
Mezi skálama. Ne, to není ono. Tak tady. Jo, to je ono. Čau. Co tady děláš? Neštvi mě a vypadni. Posílá mě kovář Radovan z Tachova. A co je mi do toho? Běž si po svých. Equam memento rebus in arduis servare mentem. Povídaj se o tobě divný věci, poustevníku. Nebo spíš... Konráde? Nevím, o čem to mluvíš. Nech mě být. Máš smůlu, že umím číst. Našel jsem tvůj deník. A v něm velmi zajímavý příběh. Kdo tě poslal? Inkvizice? Velmistr Zdeněk? Chtěl bys to radši probrat s nima? Dej mi jediný důvod, proč bych tě teď neměl na místě zabít. V troskovický hospodě se objevili nějaký divný fráteři. Měli zbraně. Nevím, jestli byli od inkvizice, nebo je poslal někdo jiný. Ale řekl bych, že jdou po tobě. Zrádci proklatí, do pekel s tím vším. Jestli jsi jim něco řekl, tak přísahám. Uklidni se. Kdybych tě chtěl udat, už bych to dávno udělal. Bože, odpusť mi. Ať už toho zpropadeného Zdeňka spálí blesk. Díky, že jsi mlčel. Co po mně chceš? Jen se potřebuju na něco zeptat. Ambrož byl tvůj přítel? Přítel, mentor, otec. Zastihl jsem ho bohužel na prahu smrti. Už skoro nevnímal. Měl poslední přání. Chtěl předat odpuštění jedné staré vdově ze vsi. Bylo to pro něj moc důležité. Bohužel já jeho přání vyplnit nemůžu. Vyplnit pro něj poslední přání bude to nejmenší, co pro něj můžu udělat. Jsi čestný muž, tak poslouchej. V Troskovicích najdeš vdovu jménem Markéta. Odneseš jí tenhle křížek a řekneš přesně tahle slova. Markéto, Ambrož ti odpouští, ale jeho bratr musí dostat, co mu po právu náleží. Markéto, Ambrož ti odpouští, ale jeho bratr musí dostat, co mu náleží. Přesně tak. Doufám, že bude vědět, o co jde. Bude, to se neboj. Díky a s Bohem, příteli. Benedicio Domini sit tecum. To se nám to zase krásně vyvíjí. A co pa je to tady? Asi výsernice, no to nebudem zkoumat. To by... Ne... Hele, zdrhá ti ovce? Nevím, s kým tam pak budeš trávit svůj čas. Ale to je tvoje věc. My se totiž přesuneme do Troskovic. No tak. Jeden. Nějaký další? To tady je druhý. Lidi, pomoc! Počkej! Počkej! Paní! Já s tebou chci mluvit. Já tě nechci zabít. Já tě chtěl zachránit. Stráže! Co, stráže? Co jsem zase udělal? Teď jsem nic neudělal. No, tak nic, no. No, to jsem mi moc nezachránil teda. No nic. Tak, dorazili jsme do Troskovic a teď naším úkolem a cílem bude najít tu vdovu a říct si nějaký přesně ty věci, co nám... O co nás požádal ten... A teď ona je v tom baráku. O co nás požádal ten rytíř bývalý řádový Konrád. Zdrávas, Maria. Možná to bude vypadat divně, ale tohle ti mám předat. Křížek?
Šmarjá pano, co to má znamenat? Markéto, Ambrož ti odpouští, ale jeho bratr musí dostat, co si zaslouží. Ambrož? Poustevník? Přál si, abych ti předal křížek a zprávu. Prej budeš vědět, o co jde. Pro boha. U všech svatých, to přece není možný, aby to byl on. Tolik let, už jsem ani nedoufala. Já nikdy jsem si neodpustila. Spáchala jsem smrtelný hřích. Nevím, co jsi udělala, ale tohle má být tvoje rozhřešení. Ne, tohle není rozhřešení. Ještě ne. Sám si to řekl. Dokud Ambrožův bratr nedostane, co si zaslouží. Ty kosti pořád leží tam za zdí. Pomoz mi. Jeho duše musí najít klid. Dobře, pomůžu ti. Ale řekni mi o tom víc. Díky, chlapče. Ale ne tady. Musíme na hřbitov. Tam leží mý prokletí. Tak pojďme. Ať nestrácíme čas. Tady to je. Jak hřbitov souvisí s tím rozhřešením? Počkej, zpomal. Všechno se dozvíš. Nejdřív mi řekni. Máš strach z mrtvejch? Bojím se spíš živejch než mrtvejch. Člověk by se měl bát smrti. Nakonec je asi dobře, že máš pro strach uděláno. Jedna nebohá duše totiž čeká na vykoupení. Už dlouhá léta. Už chápu. Ambrožův bratr musí dostat, co si zaslouží. Jde tady o duši Ambrožova bratra? Jmenoval se Jan. Leží za zdí hřbitova, pohřbenej bez řádného obřadu. Už 30 let. Proč nemá žádný hrob? Protože sebevrazi nepatří do království nebeského. Mají místo leda tak za zdí jako prašivci. Nejhorší na tom je, že Jan nebyl sebevrah. Takhle potupně ho pochovali neprávem. A můžu za to já, že jsem mlčela. Co se mu stalo? Těžko se na to vzpomíná. Znali jsme se od dětství a Jan mě miloval, jenže já dala přednost jeho kamarádovi Vaškovi. On se přesto odmítnutí nepřenesl. A tak si na Vaška jednou na večír počkal. A Vašek ho zabil? Byla to nehoda. Hádali se. Jan tasil jako první a Vašek se musel bránit. Prej se při té potyčce nějak dostali na kraj skály. A Jan spadnul dolů. A jak jeho tělo našli pod skálou, lidi si řekli, že to byla sebevražda. Jedinej, kdo tomu nevěřil, byl Janův bratr. Ty jsi to viděla? Byla jsi u toho? Ne, ale věřím svýmu Vaškovi. On by mi nikdy nelhal. Trápil se tím až do smrti. A taky žil ve strachu, že se mu jednou za zádama objeví Janův bratr a pomstí se. Nakonec ho ten strach sežral zevnitř. Proč Ambrož bratra nepomstil? Muselo mu to dojít. Že s Janovou smrtí máte něco společného. Odešel do Prahy a vstoupil tam do rytířského řádu. Nejspíš se nechtěl pomstít. Pak se ale vrátil a stal se poustevníkem v Apoleně. To tě nikdy nenapadlo, že je to on? Ne, původně se jmenoval Adam a taky zestárnul. Od těch dob já do skal radši nechci chodit. Ten smírčí kříž, kde viděli přízrak, ten je na Janovu památku? Nechal ho tam postavit jeho bratr. Ambrož. A ty ďábelský přízraky. Můžu za ně já, moje mlčení. Bůh mě trestá za mý hříchy. Hloupost. Bůh by tě přece nestrašil ďábelským přízrakem, nebo jo? A navíc, Ambrož ti přece odpustil, ne? Jenom s podmínkou, že Janovi kosti spočinou v posvěcený půdě. Pomoz mi ho uložit do řádného hrobu, prosím. Bezvědomí kněze a hrobníka. Není to svatokrádež? Alespoň tím napravíme strašnou chybu. Jan přece nebyl žádnej sebevrah. Dobře. Pohřbíme ho, jak se sluší. Janova duše má právo na věčný pokoj. Děkuju ti. Pán Bůh ti to zaplať na 100krát. Za zdí hřbitova roste růžovej keř. Pod ním najdeš jeho kosti. Pochovej je vedle mýho Vaška, prosím.
tady, pod borovici. Takhle aspoň po smrti najdou smíření. Ten Ambrožův křížek jim pak polož na hrob, ať požehná jejich smíření. Páni, tak to je dobrý, no. Tak jo, my tady jdem číhnout, jo, tak tady bude ta borovice, jasně. A růžovej keř, ten bude tamhle. Jestli to přeskočíme? Nepřeskočíme, no tak to oběhneme, no. A už začíná, kde se v době gotiky vzaly varhany. V takovémhle kostelíčku. Zajímavé. A růžový keř. Tak, kostičky jsme získali. A teď jdeme vykopat další. Co to? Šlápnul jsem do hovna? A zase, no bodeď, tady se rejpu v hrobech, tak asi nevoním. I řekla Maria, aj, já dívka Páně, staníš se mi podle slova tvého. Zdrávas, Maria, a slovo. A tady to pro tebe končí, Jane. Nevím, co jsi měl v životě na svědomí, ale odpočívej v pokoji. Nejsem v modlení zrovna 2krát dobrý, ale... Otče náš, na tomto světě je hodně hříšníků. Ale nakonec seš to vždycky ty, kdo nás soudí. Za to, co jsme měli udělat, ale nenašli k tomu odvahu. Proto mě odpusť tuhle malou svatokrádež. Sám nejlíp víš, že je to tak správný. Buď vůle tvá, jak v nebi, tak i na zemi. A zbav nás od zlýho. Amen. Amen. Ambrožův bratr Jan dostal, co si zasloužil. Přesně jak chtěl poustevník. Viděla jsem. Jeho duše snad konečně dojde k lidu. Stejně jako ta tvoje, Markéto. 30 let. Každý den jsem na to musela myslet. Už je dobře. Udělala správnou věc. Na všechno ostatní je lidský zákon krátkej. Ráda bych si ti nějak odměnila. Spíš asi nechceš, abych o tom někde mluvil, co? No, necháš si to pro sebe? Dobře. Vezmu si peníze a tím to skončilo. Ještě jednou děkuji za pomoc. Bůh s tebou, Jindřichu. Ráda jsem tě viděla, příteli. No a teď už nám nezbývá nic jiného, než se stavit za naším milým poustevníkem a podat mu zprávu o tom, že už ostatky jeho bratra, teda Janovi ostatky, takhle, že už odpočívají ve posvěcené půdě. Počkej. Prvně zjistíme, co se děje. Jo? Hej, chlape! Prosím tě, potřebujem pomoc! Pusť ho! Svině! Co je? Jdu ho zachránit. Ukaž se! Ty vole, ten je docela dobře nesmrtelný. Kurňa. Ani nevím, odkud přišla a kde byl ten třetí. Uhni! Ještě zbyl tenhle!
Moment. Nemám staminu. To je To poustevník. má být jako hrozba? Oh, Už jsem z tebe byl nervózní. země. Úplně v klidu, tyjo. Co se tady děje? Kámo. Hele, já za tebou hned přijdu, jo. Já tady jenom se kouknu, co mají tady kluci po kapsách. Kuše lovecká, obyčejná, berem. Železný klobouk, to jsou cetky, to mě nezajímá. Rukavice, podbíjené, to jsou samý levný věci, tyjo, tak. Paklíče, Řádový bratři a paklíče u sebe mají, dobře. Meč vojenský, kápě křížovnická. Tak ten byl trošku při penězích. Počkej, já jsem se ještě nepodíval na zbraně. Kde máš zbraně, kamaráde? Jo, tamhle ještě jeden vlastně. Drátěný límec, hauberk saský. Myšky, škaplíř se svatým, dobrý. Breviarum minorum mata. Penízky. Kostěný růženec, nepotřebujeme, živá voda, no to radši jo, jsme furt nějaký dobytý co chvíli. Štít. Čím jsi tady mával? No jo, tak měl asi zřejmě bratr pravdu, akorát mě mrzí, že mi někam zapad ten poslední týpek. Jo, dobrý, je tady. Sakra! Co to mělo znamenat? Myslím, že ti dlužím vysvětlení. To máš pravdu. Tak vysvětluj. A co ode mě chceš slyšet? Proč tě chtěli zabít? Usvědčil jsem našeho velmistra Zdeňka ze zrady řádu a spolupráce s pražskou kapitulou. Ale obrátilo se to proti mně. Prokletá inkvizice. Nejdřív vyštvala Ambrože a teď mě. Kde najdu Ambrožův zlomený meč? Není to daleko. Nahoře na okraji louky jsou 2 srostlé břízy. Pod nimi je hrob a na něm ten meč. Už vím dost. Tím to pro nás končí. Tady máš za své mlčení. Ne, díky. Na útěku budeš ty peníze potřebovat víc než já. No, to je teda pravda, samozřejmě. Mě by jen zajímalo. Tak měl asi zřejmě 2 meče. Protože teďka má na zádech kuši. No, meč nikde nevidím, tak teda by mě zajímalo, čím jsem mlátil. A to mečisko, co jsem mu sebral, tak to je nahoře v truhle. No nic. Jo, tady furt ta jeho kámoška. Tak, nejdřív se umejem. Aby jsme nebyli zahovněný. Pěkný odpoledne. Tak jsem zpátky, kováři. No výborně. Jak to dopadlo s poustevníkem? Je mrtvej. Cože? Ty jsi ho... Ale ne, já ne. Jen se to tak trochu zamotalo. Každopádně starý Ambrož byl kdysi skutečně řádový rytíř. A tohle je opravdová tolecká ocel. Měl si pravdu, kováři. Kruci prdel. To je teda něco. Prvotřídní svařovaná. Ten meč musel Ambrož zlomit sám, úmyslně. Boji by se mu to jen tak nestalo. To přesně potřebujem. Tak vidíš, mladej, jak můj chytrej plán nakonec skvěle vyšel. No, tak to ti moc děkuju za takovej plán. Zatím si mě nesklamal, hochu. Takže věřím, že pro tebe nebude problém vykovat jednu výjimečnou čepel.
Počkej, myslel jsem, že to chceš udělat sám. Přece jenom jsem tvůj pomocník. Ale kde pak, já ti věřím. Jednou z tebe bude mistr. Když teda dřív nepřijdeš v okejhák. No dobře, tak já to jdu teda zkus. Omlouvám se. Tak se neomluvej, Auhni. Poustevníkův meč, jdem na to. To je ten, tohleto. Tak to jsem tak za půlkou. Tak, ještě to trošku nahřejeme. Ty už jsem utahaný jak kůň, tyjo. Tak, já už půjdu. Buď zdrav. Měj se, ať se daří. Bůh s tebou. Udržuj pořádek a budeme kamarádi i dál. A my jsme kamarádi? Co tady chceš, trhane? Mluv nebo táhni. Tue, co to je drzoun? Něco ti nesu, kováři. Kruci prdel, ty jsi nekecal.
Myslím, že to v celku připomíná meč, ne? Připomíná? Tohle je zatraceně dobrý kus železa. Zatraceně dobrý. Díky. Rád jsem ti pomohl, ale teď bych potřeboval zas něco od tebe. Zaplatím ti, samozřejmě. A když si budeš chtít něco vykovat, z kovárny tě taky nevyhodím. Ne, ty dobře víš, co potřebuju. Dostat se na Semínovu svatbu. Proč je to pro tebe tak důležitý? Bude to jen blbá žranice. Tu si můžeš dopřát kdekoliv. Mám svý důvody. A ty znát nepotřebuješ. Kruci prdel, ty seš ochu pořád samý tajemství. Ale co, je to tvoje věc. Na tu svatbu tě klidně vezmu. To je maličkost. Až budeš připravený, vyrazíme. Tak vzácní přátelé, a to je pro dnešek vše. Splnili jsme toho hodně. Já vám děkuji za pozornost, že jste to dokoukali až sem. Prosím, zanechte zde odběr, zanechte like nebo komentář, co byste chtěli příště vidět. A těším se s vámi na viděnou u dalšího dílu. A nyní mějte se krásně a nashledanou.